Brněnská kapela Metalurg, ale i tři undergroundová uskupení z Prahy a místní Esteban vystoupili na koncertě proti totalitě, nesvobodě a komunismu ve Strážnici. Nejen fanoušci rockové hudby si tak připomněli významný milník naší historie. Ten hlavní důvod je, že jsme chtěli připomenout to výročí 25. výročí sametové revoluce a chceme tak nějak oživit ty myšlenky, které vlastně v té době přišly a bohužel se za těch 25 let trošku ztratily. Právě rocková a o to víc undergroundová hudba to měla v době totality velmi těžké. Své o tom ví i František Čuňa Stárek, který koncert uváděl a účastnil se doprovodného programu. V rámci doprovodného programu jsme promítali film Viva Cuba Libre o tom, jak to vypadá vlastně na ostrově Svobody. Mluvil František Stárek Čuňas, významná osobnost disentu. O tom, jak vlastně estébáci pracovali a o tom, jakým způsobem potírali nějaké svobody. A měl autorské čtení Miloš Doležal, autor knihy Jako bychom dnes zemřít měli, o umučení Pátera Toufara komunistickou STB. Sdružení Sprong věnovalo výročí sametové revoluce a boji proti totalitě celý letošní rok. Konalo se třeba čtení poezie J. Krchovského a Pavla Zajíčka, beseda se zástupcem exilové běloruské vlády a série filmů věnovaných lidským právům. Poslední z nich se v Zeleném kině ve strážnickém Green Music klubu odehraje 30. listopadu. Bude věnovaný situaci v Azerbajdžánu a doprovodí ho beseda s Petrem Machálkem.